ten zbytek už nemáme podle pořadí. Jo, takže vám předáme diplom za krasojízdu a předáváme nám i protokoly, kde vám pan rozhodčí napsal vaše chyby, na kterých bychom mohli nadále pracovat, aby jsme v příštích závodech byli ještě lepší než nejlepší. Takže začneme předávat. Takže Matouškovi Polanovi předáme diplom. Matouškovi zpátky. Určitě pogratuluje. A dále dostávají perník, ne? Jo, perník. Akci jednoho ještě tak, Míša Vitoušková. Sára Nejedla. Renička Berková. Anetka Harvánková. Dorinka Slavíčková. Esterka Gabrielová. Adelka Kvadrátová není, ta se omluvila. Alice Ježálková. Tak, a zbyly nám 3 místa. Takže na 3. místě se... Tak díky. Celinka má ušefované. Na 3. místě. Na 3. místě. Jaký? Na 5. Maruška Bečková. Na 2. místě Julinka Toltová. No a překvapivě na 1. místě, tam se to ví, Julinka Nováková.